My jsme deklarovali mnohokrát v tom minulém volebním období, že se nechceme chovat jako vládní většina pravicová, že chceme, aby diskuze nad těmi zákony probíhala na půdě poslanecké sněmovny velmi korektně, a to by měl být příklad i služebního zákona. Jasně jsme deklarovali, že nebudeme navrhovat zkrácení lhůty na 30 dnů a naopak prodloužíme tu standardní 60-denní lhůtu na lhůtu 90-denní a chceme po tu dobu jednat jak na půdě ústavně právního výboru, tak na pracovním semináři, který bude za 2 dny, pokud ten zákon dnes postoupí do druhého čtení, za účasti všech nejen politických stran zastoupených v poslanecké sněmovně, ale také neziskových organizací, odborů a dalších expertů. Chceme nad tím zákonem skutečně vést debatu, která by měla nakonec přimět sněmovnu i schválit ve verzi, která se nebude měnit za 3, za 4 roky, a já jsem přesvědčen, že to dokážeme a že ta prvotní debata, která byla v koalici a která dnes zahrnuje asi 80, možná 90% shodu na těch základních bodech, je toho důkazem. My jsme skutečně chtěli vyvrátit a vyvracíme stále mýty, které někteří opakují, a to je například, že tento zákon jakkoliv se dotýká služebního zákona, lustračního zákona, dotýká se pouze v tom smyslu, že tento služební zákon nadále trvá na podmínkách lustračního osvědčení pro všechny představené na úřadech, tedy žádným způsobem lustrační zákon nezměkčujeme, ponecháváme ho v té platnosti a účinnosti tak, jak je dnes. Druhá věc, která zřejmě vadí, kromě toho, že už nebudou možné účelové reorganizace, vadí těm, kteří v minulosti vládli a zastávali pozice v pravicových vládách, je to, že se nesmí podle toho zákona a nemůže opakovat situace, kdy vysocí státní úředníci na ministerstvech pobírali 130 nebo 170 tisíc korun měsíčně, aniž by odváděli dobré výkony a aniž by za nimi nakonec nebyla trestná činnost. Zejména Ministerstvo práce a sociálních věcí pod vedením TOP 09 a pana Drábka bylo výstavním ministerstvem v tom smyslu, že odměny nekopírovali skutečný výkon, a my proto chceme, aby do budoucna byly zrušeny smluvní platy, aby do budoucna všichni zaměstnanci ve veřejném sektoru byli odměňováni podle tarifních platů a především, aby odměny byly limitovány maximální výší procentuální částkou, to znamená například 20-25% ročního tarifního platu, abychom skutečně se nedočkali situací, které tady byly v minulosti, kdy oblíbenci ministrů a ti, kteří se snažili jim za každou cenu vyhovět, byť třeba za hranou zákona, získávali mimořádně vysoké platy. Stejně tak navrhujeme, aby úředníci ministerstev měli vyšší odpovědnost, pokud spadají pod služební zákon, budou mít větší ochranu, ale také větší odpovědnost, a navrhujeme, aby odpovědnost za škodu se zvýšila ze 4,5 násobku na 8 násobek. Jsme přesvědčeni, že kromě ochrany před politickými tlaky by také měli přinést větší odpovědnost, pokud způsobí škodu a například díky jejich špatné činnosti stát dostane pokutu, či například mu vznikne škoda. To jsou ty základní body, které chceme dnes hájit na půdě sněmovny, a jak říkám, jsme připraveni se bavit o pozměňovacích návrzích nejen s koaličními stranami, ale také s opozicí. Já jsem přesvědčen, že pokud bude dobrá vůle z jejich strany a budou k tomuto přistupovat racionálně, tak nalezneme společnou řeč. Děkuji.